Pivárník. Center sa nevydarí. Ešte Masný. To je šanca. Švehlík vystrel. Vystrelil. Ešte nehoda. Švehlík. Gól! Zahrávat bude Masný. Tobiáš. Hezká střela, gól! A jde nebezpečně. Tady je úplně volný Miller. Gól. Bohaté na branky, ale tyhle nevidíme rádi. Druhý ve druhém poločase. Hrajeme přes čas. Gól! Na mou duši gól. To je neuvěřitelné. A zřejmě to byl Bonhoeffův rohový kop. Podíváme se ještě jednou. Čtyřiročné pravé krídlo. Čtvrtý a predposledný strieľajúci hráč Nemeckej spolkovej republiky, samozrejme za predpokladu, že sa rozhodne. Prestreluje! V bráne Majer. Panenka. Majstri Európy na rok 76. Už je to, vážení přátelé, pravda, už je dobojováno. Fotbalisté Československé socialistické republiky se stali v Bělehradě mistry Evropy. Bravo, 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 to na adresu našich fotbalistů, kteří vybojovali poprvé v historii této soutěže a naší fotbalové historii vůbec titul mistrů Evropy. Ještě jednou technická střela Antonína Panenky. Ještě jednou to, co nakonec rozhodlo. 21 utkání jsme zůstali bez porážky. Naši fotbalisté obstáli ve velkých fotbalových bitvách. Prosadili se. Jsou v Evropě nejlepší a to jim už nikdy nikdo nevezme.